Crash Bandicoot 2. Vortex Strikes Back. Takže ahoj, já vás vítám u další konzolové retrohrádky, vážení přátelé, a dneska si zahrajeme. Já tady jenom počkám, až mi to tady přestane řvát. Jo, tady je vlastně takový základní příběh, ale já si to tady dovolím přeskočit, protože to nechci zbytečně zase natahovat, jo. Tady tuto hru, jo. A dneska si tady společně zahrajeme hru Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back. Neboli Cortex vrací úder, vole, Cortex vrací odér, jakýsi odér homeless tady, jo. A navazuje to teda na první díl vlastně z roku 1996, má to odkaz v roletě nahoře, kdo jste neviděli, jo. Takže navazuje to tam, kde jsme vlastně toho Cortexe, pokud se nepletu, sestřelili z nějaké vzducholodi nebo z čeho to tam bylo, jo. A teďka nás doktor Neo Cortex znovu unesl, nebo no unesl nás prostě, jo, a oklamal, abychom si mysleli, že chce zachránit svět. Crash je vržen do několika částí, Insanity Island, jo, aby schromáždil krystaly, které umožní Cortexovi nějak ovlivnit sílu, prostě uspořádání planet, jo, a zabranit zničení planety, jo, a potom tady bude ještě dneska figurovat Crashova sestra Kokot, vole, a Cortexův bývalý asistent Dr. Nitrus Brio, který se nás bude snažit varovat před Cortexem a bude nás nutit, abychom místo krystalů sbírali drahokamy, jo. Je to teda, tady můžete vidět, tvořeno už teda jinou formou těchto warp roomů, jo, jak já tomu vždycky říkám wrap room, mag wrap room, jo, a je to teda klasická plošinovka, má 25 různých úrovní, čili my potřebujeme schromažit 25 krystalů pro doktora Neo Cortexe, jo. Každá úroveň má svůj krystal, můžete to vidět i tady nahoře, že nad tímto The Pits, jo, to je jakýsi Crash Dash, jo, tady je load save a tak dále, takže to si všechno ukážeme, no neukážeme si to všechno, ale ukážeme si aspoň kousek, jo, a vlastně je to teda z roku 1997, vydavatel je Sony Computer Entertainment, jo, jak už to bylo u minulého dílu, a vývojář je ten Naughty Dog, jo, což je jakýsi, vole, nezbedný pes, takže asi takhle, jinak nepotřebujeme to tady asi nijak extra okecávat, jsou tady jakési bonusové cesty a další věci, ale to by vám řekl spíš můj herní kolega Pír.cz, takže pokud chcete, máte odkaz v roletě nahoře na jeho let's play, na celou jeho sérii, a on to tam všechno ukazuje i včetně prostě bonusových úrovní a tak. Jinak ještě na závěr, než začnu hrát opravdu, tak bych se chtěl omluvit všem, kteří tuto hru mají nějakým způsobem spojenou se svým dětstvím nebo i nějak zvlášť milují, protože dneska opět, jak už jste u mě na kanalizaci zvyklí, tak to bude ve znamení řady failů. Tak doufám, že vám tuto hru nějakým způsobem nezhnusím. Jo, já tady si tyto levely moc nepamatuji, jenom vím, že tady tato hra je trošku lehčí, jo, nebo taková hratelnější než první díl Crashe, takže já se půjdu pustit třeba hned tady do tohoto Turtle Woods, jo, což jsou jakési želví lesy, jo, takže půjdeme se na to podívat. Co nás tady čeká zase, co nás tady čeká a nemine, no samozřejmě, první level jsem si vybral, jo ne, dobré, už jsem se lekl, že to je level jakoby pospátku, ale je to dobré. Jdeme normálně předem, jo, takže ovládání a tak je stejné, jak u Crashe Bendy Kokota jedničky, jo, máme tady nové prostě nestvůry, tu jakési pásovce, ale můžete vidět, že grafika jako velice pěkná, propracovaná, jo, a tento díl, ten druhý, byl hodnocen asi nejkladněji, co jsem tak čet, nebo jestli jsem to správně pochopil, jo, tak byl hodnocený nejkladněji prostě z těch tří dílů, že byl prostě pro mnoho jakoby
prostě, jako bych to tak řekl, testerů a tak lepší i pro mnoho hráčů samozřejmě než díl první, protože tady je lepší prý hratelnost, akorát kritika se tady snesla na to, že tady jsou lehčí ti bosáci, jo, prý údajně, jo, já si to fakt z dětství moc nepamatuju. My jsme měli hlavně na PlayStation 1 Crasha. Crasha jedničku, jo, dvojku tam jsme měli taky, ale to měl ten kámoš až později, takže toho jsme zase tolik nenahráli, jo. To jsem fakt zkoušel, já nevím, jestli jsme se vůbec dostali dále do nějakého toho patra, on asi jo, já asi ne, protože já jsem to měl půjčované jenom na víkendy a on si tady toto koupil si to až potom postupem času, nějak půl roku předtím, než se vlastně odstěhoval, jo, takže tady toho jsem se už moc nenahrál, ale pamatuju si to, jo. Pamatuju si to trochu a je to velice, velice pěkná hra. Ta jakási ostnatá želva, tak tu asi odrážet nějak nemám, jo, protože by nás to asi bodlo do naší, vole, vačnatčí říti. No, ale dá se na tom skákat, jinak tu je bonusovka, jo. A samozřejmě je tady opět styl hry ten, že budete chodit jak dopředu nebo popředu, jako jsme to hráli teď, tak do boku, jo, že jakoby 2D a i vlastně pozadu budeme tady chodit, ale to nevím, jako ke kolika levelům tohoto typu, jo, se tady dneska dostanu, takže, ježiš, tady byla, no, už mi utekla ta bedna, zaprděna, no, je to vřítí, tam už nás to asi znovu nepustí. No, jedna mi tam utekla, vole, k domovnici větry. Takže to bohužel, jo. No, to jsem úplně nechtěl. Nevím, jestli nás to tady zahubí, když se tu budu v tom, vole, hrabarek volavé prdeli. A nemůžu tady dělat přemety. Jo, nemůžu tady dělat, vole, přemka podlahu. Je to dobré. Nebo je to blbé teda spíše. Jo, ale zatím to vypadá pěkně, zatím se nenasírám. Já jsem vám to tady chtěl jenom ukázat vlastně, jak vypadá dvojka. A je to z jednoduchého důvodu, protože teď se mi díky mého věrného diváka a doufám si říct, že i přítele Don Davea, jo, podařilo získat Crash Bandicoota Insane Trilogy, takže už ji mám na Steamu. A v momentě, kdy já tady si s váma chci zahrát ještě samozřejmě někdy trojku, jo, Crash Bandicoot 3 Warp, i když si myslím, že to není tak povedený díl jako jednička a dvojka, jo, tak že si to spolu zahrajeme a někdy, ježiš, tu jsou ty svíně. Jo, to je ta houba, jo. Takže si spolu potom zahrajeme někdy i tu trilogii, to bych udělal třeba nějaký long play na to, jo, třeba hodinový, jo, nebo tak, že bychom si někdy spolu zahrali, no a mám taky Spyro Reignited Trilogy, což je vlastně velmi podobná hra, my jsme to tady hráli, pokud jste neviděli, máte odkaz v roletě nahoře, budu moc rád, když se podíváte, jo. Je to poměrně nedávno, jsme to tu hráli, takže můžete se kouknout a je to vlastně trilogie, protože my jsme tu hráli zatím spolu jenom ten první díl Spyro the Dragon a potom je ještě Spyro Year of the Dragon a ještě je nějaký třetí, ale ten já jsem nikdy nehrál, takže nevím. Jinak tady je ten krystal, jo, který vy si vlastně vezmete a teďka nevím, jak to je, jestli když zdechnu, jestli mi ten krystal už zůstane, to si nejsem teďka úplně jistý, jestli teďka už mám jakoby ten level splněný, de facto, jo, ale ten krystal stejně bývá většinou tady někde před koncem, jo, kdy už normální běžný hráč tady nemá toho moc co posrat, jo, vidíte, že beden jsme získali něco málo přes půlku, takže nic extra, kulervoucího se tady nekoná, jo, a když získáte všechny bedny, tak myslím, že získáte ještě ten drahokam, jo, jak to tady svítí nahoře, jo. Tam to třetí, teďka vedle toho krystalu. Jo, on tady bude k nám promlouvat furt. Vole, jak Babiš, vole, vždycky v neděli k občanům. No, dobré, jak si tady kecej, co chceš, jo. Crash tu vždycky stojí, vole. Kouká na něho, kurně, jak na svatý obrázek. Jo, podrbe se tady občas ve svých 150 let nemitých vlasech. No, dobré.
Jo, a tady už je ta naše Koko, vole, sestra Koko. No, ale ztrácí se nám tak, že se tady přeruší jakýsi kontakt, jo, kurňa, to je jak v covidu, ty vole, asi došel, vole, kredit od Vodafonu. Tak, to je jakýsi sněžný level, snow go, jo, takže uvidíme, co to je. Já vím, že tady už byla změna ta, že se tu vlastně jezdilo někde i na medvědu, jo, tam v tom prvním se tuším jezdilo na tigru, jo, v tom prvním, já už si to fakt moc nepamatuju. A něco takového tu bylo, jo, tu jsou jakýsi pingvíni. Jo, pozor na ně, bo oni tady už dělají i právě ty vaše, jakoby, jak bych to řekl. To, co dokážete vy, tady tento, no víte co, prostě tady tento, tu piruetu, jo, tak to oni dělají taky, jo, takže vás můžou taky zranit. Takže nejste úplně tak, jakoby, no tak počkej, jak to tu mám vyskočit. No to asi tak to nerozbiju. Když se otloukám, vole, k píšťalíčka. Už to skoro bylo. Vy si určitě teď klepete na čelo, ne, debile, tak se to nedělá. Tady se měl asi nějak vyskočit na to, to asi takto nerozbiju. No, kašlu na to, franto. Já tady nehraju na nějaké bedny, jo. Tady prostě jste nějak by byly asi jenom jablíčka, jo, tady můžeme se klouzat krásně, jo, sice ta ovladatelnost to tady jak domovnice v řezníku, jak vidí salami, vole, tak tež nevidí, neslyší, nic jiného okolo, tu se jaký jacísi plejtváci, vole, co to je, tady za tulenia, vole, jo, ti tady sledujou, tak na ty musíte dávat Johana Sebastiana Bacha a Nitro je vlastně, nebo Nitro, jo, je vlastně nebezpečné v tom, že to vás zabije instantně. Tak. Pokračujeme tady dál. To je docela pěkné, jakože tady jsou ty levely takto kombinované, jo. Vidíte, že Pingvín teďka udělal taky tu piruetu, no. Ten nás tady zničil, obral nás tady o tuto vylepšenou aku masku. Aha, to jsem nečekal. To jsem nečekal, ty vole, dobré, no. Ale žijeme, tak je to dobré. A tady ty tuleně musím, bo teďka už bychom skápali. Tu si musí dát pozor, vole. Tady je, vole, jakási razítková tiskárnička. Teď nevím, jestli to teda spustí, nebo nespustí rychle. Dobré. Se to spustí až za náma, tak už máme tento checkpoint až. Tak aspoň, tak je to dobré. To je jakýsi drahokam na vrchu. A k tomu úplně nevím, jak se mám dostat. Jestli to mám potlačit nějak tu bednu. Asi ne. Nebo možná se to tam mělo zabít, já už nevím. Jak říkám, je to fakt dávno. Vlastně teďka už to je 14 let, co se ten kámoš odstěhoval s tím PlayStationem, jo. A hráli jsme to před 16 lety vlastně. Jo, v roce 2005 už, jo, to jsem byl v druhé třídě, jo, na základce, ve třetí, 2005 jsem byl ve třetí třídě, no, takže je to jako fakt dávno, neříkám jako konkrétně tady Crash a dvojku, ale celkově na PlayStation, no, takže úplně nevím, jak to mám přeskočit a jak mám jít do toho bonusu, to jsem úplně tu nepochopil, já tam nechci spadnout, jo, totiž. Jo, a tady vy to, do toho musíte drbnout, jo, aby se vám zobrazí tady ty další skryté bedny. Já to určitě nedokážu tady proskákat, no, samozřejmě. Sotva jsem to řekl, tak už jsem to posral. Tady máme jakýsi zrcadlíáš. No, to už nerozbiju, a jo, rozbiju. To máme tady ještě další náš vač nad... Samozřejmě, náš vač nad čí, vole, život. Jo, ten nám byl tady, vole, platný jak vaně brzda. Co tady ten krystal? Tady, nevím, co tu mám porápat s tím. Jo, já se omlouvám za můj amatérismus, ale já si to tady s váma jenom chci takto dneska projet, jo. Ukázat prostě, na čem jsem taky vyrůstal. I když na tady tom ne až tolik, ale prostě Crash, to je moje dětství, jo. Crash jednička hlavně. Ten Spyro a tak, takže já si s váma strašně rád tady na to zavzpomínám, jo, jak jsem tady paříval,
jako malý. Do prdele psí. Ještě jednou kurňa. Teď budeme získat furt ty životy dookola, jo. Je tady nová muzika. Nebo aspoň tuším, že je nová, že tady ta muzika nebyla v prvním dílu. No, tady do toho drbnu. Crashovi už je asi evidentně zima, vole, bo tady odfukuje kurňa jak kuřáci, vole, v zimě někde před budovou, před školou, jak vždycky chodí u nás hůlit, jo. A jo, dá se to taky rozbít. Sice to neseberu, asi to... A jo, seberu. A tady ten skok je nějaký problémový. No, dobré. To se nám povedlo. Výjimečně. Tady naše akumulátorová maska. Přece by si nechtěla nějakýho páska. Tak, tu máme checkpoint. Ten se bude hodit, jo, protože tady na tomto ledě. Tady nikdy nevíte, kdy se poserete v sedě. Jo, samozřejmě, jako Pír sice říká, že tady tyhle ty, tady to ovládání na tom PlayStationu 1, že to je prý nějaké opožděné, ale to mi ani tak nepřijde, jo. To je spíš, já jsem lama a nemám to prostě tak, nehraju na tom denně, prostě jak kdysi, jo. Proto nemám až tak, jakoby, možná proto cít, jo, pro to ovládání, že to vypadá, jak to vypadá, jo, ale... No moc tu nekejhej, vole, nebo co děláš, za zvuk, co to má být. Ale samozřejmě na té klávesnici je to o něčem jiném, jo, takže ta Crash trilogie, samozřejmě neočekávám, že by se mi to podařilo projet nějak bez failu nebo bez něčeho, jo, ale určitě to bude jakoby lépe ovladatelné než toto, jo. No, tady máme těch beden opět loserovský počet, ale tak krystal máme, to je hlavní, jo. Takže pokračujeme, nevím, kolik se mi toho podaří, já se pojám na časomírka, jo. Tady to by mohlo být trošku delší, třeba kolem 40 minut si myslím, ale nebudu to vás nějak protahovat. Pokusím se projet tady tento první warp room, nebo jak já říkám, magwrap room, jo. Uvidíme, co nás tu bude čekat. Zatím se mi daří, když samozřejmě jsem přesvědčen o tom, že teďka jsem to zakřikl tím, jo, protože já vždycky řeknu, že se mi daří, tak si v tu chvíli se to začne srát, no přesně tak. Dobré, prosím tě, vyplavej už. To musím asi, já nevím jak. No, teď jsem to přeskočil, takže přesně, vážení přátelé, to je Vončo, milá Tončo, jo. Když to řeknu, tak se to začne srát. Nevím přesně, co se tady stane, když mi dojdou všechny životy. Jo, to nevím úplně přesně. A s tím je to vrátí do toho warp roomu, to nevím, jo, to asi jako jediné, protože by to byl konec hry, asi to tam vlastně musím saveovat i, jo, to bych, no, pochopitelně. To bych tady konec konců mohl udělat, někde tady byl ten save load. Jo, počkej, to už jsem moc v prdeli. No nic, snad se mi to podaří tady to nějak projet, ty vole. Snad nejsem až taková lama. No, to je bez komentáře tady tohleto prostě, jo. Dobré, prosím tě, Crashy, utíkej. Běží Crash k táboru, vole. Nese šulin za zvoru. Jo, už máme aspoň aku masku, která ale je nám samozřejmě absolutně k hovnu, pokud se utopíme, jo. Ale aspoň proti paní masožravce, proti paní domovnici, je to tady jistý druh ochrany, jo, vole, to je lepší než, vole, Durex, jo, tady máme checkpoint, Ježiši Kriste, no, to tady je, to, teďka tady je lodivod. Dobré, Ježiši Kriste, to je tež ovládání, pozor, tady jsou ty miny, vole, to je nasrano domovnice, pozor na víry. Jo. Dobré, kašu tady na to, no, pochopitelně. Dobré, no, tak jsme přišli jsme ani nevím o co přesně, jestli jsem tam nějakou vylepšenou tu aku masku už.
Tak. Zdravím, paní domovnice. Seru na vás převelíce. No, tak neseru, vole, už se mi kusla do řítí. Tak, tady máme zase bonus round. Jo, nebo ne round, ale tady jakýsi... Jakýsi prostě tady level bonusový, jo, to jsem ukázkově posral teďka. Tohle doma neskoušejte. No tady počkám, až to bouchne. Počkej, tu jsem musel nějak skrčit. Jak se krčilo? Tady tím ne, jo, takto. R1 se krčí. Je to dobré. No. Pochopitelně, vole, jsem nesebral ani jedno jabko. Vole, dej mi crashy 4 jabka, vole, budeme mít stejně, nebo jak to bylo. No, měl rausíček 5 jablíček, vole, a crashíček jenom 2. Dej rausíčku jedno jablíčko, budeme mít stejně, nebo jak to bylo, vole. Jaké si říkačky, vole. Za 3 kačky, no, vy vidíte to, že já, co se týká jako počtu beden a tak, tak já to tady nějak extra, vole, nehrotím. Já se to snažím jenom projet, to je takové moje hlavní moto, vole. Počkej, co to tady je? Tady myslím, že kdybychom měli něco, nějakou bednu, vole, takže, nebo já nevím, nechci teď kecat. Co to tam bylo? Bylo tam něco skrytého? Jo, ty vole, tak to mi vyšlo jen tak tak. Máme krystal, vole. Teď jsem si vzpomněl na Minecraft, jak jsem kdysi hrál ten Divine RPG, vole, a tam byl jakýsi ten Vamacheron krystal. Jakýsi Denzos a Gavor, jo, tam byl. No teď nesmíme vletět do té míny. Jo, pro šuliny. Tady nějaká pohyblivá mina. Ježiši Kriste, no tak to teď bylo... Teďka to bylo fakt... ochlup z prdele od domovnice. No a teďka mě zničí, vole... No, samozřejmě. Nic jiného jsem nečekal. Teďka mě zničí tady ta pošahaná kýtka, vole. Na konci. Ty masožravky to já jsem vždycky nesnášel. Dobře, tady to musíme... projet trošku aspoň středem, vole, Havířov střed. O, dobře, jsem dokonce jsem dokázal, vole, tady něco vzít. No, tady máme naše miny. Já nevím, jak mám zničit tu kytku, vole, ona... O, dobře, počkej, teď jsem ji... No, dobře, kolik máme těch beden, no ani ne půlku, vole, potřebnou. Kašlu na to, Franto. Hlavně, že máme náš oblíbený krystal, jo, tam byl jakýsi Vamacheron krystal, vole, Denzos a Gavor, to si vzpomínám. To jakýsi Hank 8, vole, no, tu k nám bude promlouvat, kurňa, čau lidi, vole. Dobré, můžu to přeskočit asi, no možná jsem to nepřeskočil, to jakýsi Pits, vole, a to jakýsi Crash Dash, vole. Tak jdeme do jakéhosi píc ještě, kisí píc, brácho. To možná udělám už jako poslední, uvidíme, jak na tom budeme časově. Zase to nechci protahovat, vole. Ale toto vypadá pěkně, tento level. Vypadá tak, no nechci říct, že přátelský, jo. Tady není přátelského na tom vůbec nic, jo. Ale vypadá prostě pěkně. Tak jako by jeden z těch lepších, to bych tak mohl. Tu je jakýsi sokola tu. No, jsem chtěl říct, že jakýsi sokola tu mi, vole. Asi jsem uměl skočit na hrb, ty vole. No, pochopitelně. Jsme zemřeli hned na úvod. Tady nám jenom naše, vole, spálené boty, vole, přiletěly. Tak spálené jak taška tondách, vole. Co to mám dělat s tím šulinem? Poraďte mi, vole. Tak mám asi přeskočit. On teď poletí proti nám. No, tak to se mi úplně nepovedlo. Já už na to TNTčko radši seru, vole. No ale tady ten další mě zabije, vole. Ale dobré, ne, nezabil, je to dobré. To byla sice z prdele klika, vole, jako moje maturita. Ale nevím, jako jestli se mi to tak bude dařit i do budoucna. No, tady mě zadrbe ta želva, vole, určitě. Počkej, tady je checkpointí až. Si odevřu checkpointí až aspoň. Vezmu si tady
Vezmu si tady vášku. A to už je v prdeli, není to v prdeli, dobrý. No. Přišli jsme od naší akumulátorovou masku, ty vole. Tady jakási... jakási píla, vole. Milíkov píla. Další bedňa lese. Až to se mnou zatřese, tady vole, odstřelím tohoto pásovce. Se mi to všem podaří. Tady jsou samozřejmě dvě cesty, jo, takže kdybych jakoby moc chtěl, jo, získávat všechny bedny, což já nechci, jo, tak bych se tady prostě mohl někde potom vrátit, jak se to začne zase zbíhat dohromady ty cesty a jít vlastně po zpátku, ale to já na to kašlu. Jo, to bych tady leda tak uctil, vole, zesnulých památků. A posral se pospátku, no samozřejmě, ale máme aspoň checkpointí až. Jo, tady ta muzika je mi nějaká povědom, ale byla v trošku jiném prostě, trošku jiným stylem, jo, ale ten jakoby, jak bych to tak řekl, ten styl té muziky je stejný, no. Ne, ano, je to trochu jiným stylem, ale styl muziky je stejný, ne. Prostě je to ta stejná muzika, jenom je hrána trochu jinak, no, to jsem chtěl tím říct, no. Dobré, tak mě zadrbejte, vole, zase tady od toho, od té krávy, vole, blbé. No. Nějaká maska by se hodila tady. Tak, pěkně si to tady zobrazíme. I když nevím, jestli to je tady někde, nebo až dál, anebo už to bylo. Nějaké skryt... Kurde bele! Z jakýsi sokol, vole, zaprděný, stěhovavý, vole. Sokol stěhovavý. On tu vždycky čeká, vole. Domovnice před Kauflandem a všichni odejdou, vole. A může to tam všecko vyžrát, co zbylo za ten den. No, samozřejmě, nic jiného jsem nečekal, prostě buď skočím moc brzo, anebo moc pozdě, jo. Dobré, ty mě nezajímáš tady. Tady to už umím přeskočit, ale... si to zobrazím zase. Nevím, co by se stalo, kdybych to tady neudělal v tom, no. Jako to prostě můžete mačkat, vole, ten kontroler, teď tady nemůžu třísknout, vole, do klávesnice. Jo, nebo můžu, mám ji tady, ale... No, tak to bylo teďka skutečně mistrovské dílo, jo, to se musí nechat. No, tady naštěstí je dost jablek, jo, takže tady s tím asi počítali, že... hráč bude totální neschopný mamlás, vole. Ale já jsem skákal, vážím, třeba tady já jsem fakt skákal. Můžete mi to věřit na mou duši, na psí uši. Na šulinské svědomí, že já jsem skákal. Dobré, doplň mi ten život, to ještě není dost, vole. To získám až tak na jeden z pěti rozbítí tady těchto beden, ten život. Já vždycky budem toho prvního, nebo ani toho prvního, ne, já to... Jestli se mi to nepodaří, já už na to seru, vole. Mě to nebaví furt dokola tady tu jednu krávovinu zaprděnou. Vy musíte skočit na ty křídla, ale on vyletí dřív, než já se tam stihnu zvednout prostě. Nevzvednout, vole. Chápete to, než prostě stihnu vyskočit a zvednout se do vzduchu, no. O, dobře, ty vole. Poliprdel kobře. Myslíte, že už to je jako to, všecko? Tady? Že si už můžu posrat děcko? Ne, není to všecko. Tady jsou ty vole pilovaté želvy. Naštěstí mám tady moji akumulátorovou masku, tak je to dobré. Jako doufám, že s ní dojdu, jo, tady bychom se vraceli, jo, tak na to pěkně zvysoka prdím. Máme ten krystal. Jo, ten je hlavní. Padni komu padni, vole. Jo, tu jsme se spawnili akorát na té houbě přímo. Jo, bonusovka ještě. Bonus jakýsi. Nech to, vole, rachoti kurňa.
Tak náš výtah, vole. Je to rozbít? Ne, je to rozbít. Na to by možná byla třeba nějaká... Takže tu se dalo... Tu se dalo, myslím, nějak... Jo, takto se to dalo. R1 vlastně. Jo, R1 to je. Tak. Super. To se mi skutečně podařilo. Jo, ale dám je to do toho bonusu zpátky. Zpátky do ohrádky. Sice máme 0 životu, nebo to myslíte, že to je kolik jsme tady získali? To asi kolik jsme získali tady. To asi nejsme až takový mamrdí tady, že bychom měli už 0 životu. Dobré, tak už vím, jak to mám rozmlátit. Jo, tady jdeme až úplně ke zdi. O. Ale jo, dobré. Je to tady nechám všechno krásně bouchnout, no. Je to paráda, sice jedno jabko nám tam zůstalo. A tady se myslím nějak udělal nějaký skluz. Tady se udělal nějak ten skluz. Nebo ne? Ne, já to asi musím, já to normálně takto rozmlátím. Pak se tu proplížím. Jak to mám rozbít, vole, zase ten krám, já nemůžu udělat tu... Tady se nějak dělá ten skluz. Jo, takto, dobré. Já už si to fakt nepamatuju, vážení přátelé, je to dávno. Jinak možná jste čekali teda teďka toho Tekena, já jsem to tam nechtěl teďka riskovat, jo, že bych to tam nějak posral, ale bohužel se mi ještě nepodařilo se nějak sladit termínově s mojí divačkou Adélkou, jo, takže nemyslí z toho nakonec ještě nevycouvat, takže jsem to ještě teďka nechtěl točit, ale do konce roku Teken určitě bude, chtěl bych ho udělat někdy během září, jo, a potom vlastně v říjnu v rámci mojí halloweenské, no to nebude halloweenská série, to určitě ne, ale prostě v rámci halloweenských her budu točit z PlayStation 1 Rezi Doša 1, jo, a potom v listopadu bychom třeba ještě něco udělali, jo, z PlayStation, takže to mi potom můžete psát nějaké tipy, nebo bych třeba udělal ten Medal of Honor, kdybyste chtěli, jo, to by mohlo být takové zajímavé, protože vím, že teďka to jsou samé skákáčky, vlastně, že ten Spyro byl skákáčka, jo, že Crash je skákáčka. A je to tak prostě kdysi bylo, no, tady na toho PlayStation 1, vole, nauč se mluvit, ty hovado, tak bylo vlastně buď střílečky, jo, typu Medal of Honor. Potom byly bojovky. Kurňa, tak co mám dělat, vole? Co tu mám dělat? Potom byly bojovky typu Tekken 3, pak byly plošinovky typu Crash Bandicoot, typu Spyro, typu Krok, typu Gex, jo? To všechno si tu zahrajeme. No a potom byly závodní hry, typu... Já už tam asi znovu nejdu, vole, já už na to kašlu. Už na to kašlu, vole, jak... nakažený koronavírem, ty vole. Jo, tady jsme vlastně... Tu jsme vlastně skončili a skapali pak ještě. No, dobré. Tak to jsme teďka prošli docela dobře. Poli prdel, kobře. Tady tato hra, jak už jsem říkal, byla v roce 97. Polip prdel Švédům. Jo, Crash první byl v roce 96. Naš půl prdel v pěst. Jo, a ten Crash Bandicoot 3 byl krásně potom do třetíce v roce 98. Polip prdel kosu. Jo, takže všechno vám to tady krásně takto spolu koresponduje. Já doufám, že mi tady bude korespondovat už i zbytek tady tohoto levelu, protože jak jsem si naivně myslel, že udělám jednu warp roomu, no tak na to pěkně seru, vole. To bychom tu byli fakt do večera, já už docela nemám nervy, musím říci, jo. My to musíme to tady rychle všecko vyfachovat, ty vole, jo. Ať už se nám tu objeví ta houba. Houbičky, ty vole. Houby, houby, houbičky, půjde ta do panvičky. No dobré, Ježíši Kriste, vole.
A dobré, naštěstí se dá potom skákat. Jo, tady byly ještě ty jedny. Tady ty jedny mrchy. To musíte asi hned, jak oni se objevujou, jinak oni vás tu potom začnou likvidovat. Jo, dobré. No, teď tu zase nevyskočím, kurňa. Co to tady je, vole, ty se jacísi komáři, nebo co to je. No, máme víc než půlku sice, ale je mi to platné, ty vole, jak ponorka na poli. No, krásně. Dáme tam ten krystal, ten počítám, máme aspoň. Jo, vytáhne si to tady, vole, ze svých trenclí, tento krystal. Tak je to dobré, máme tady tento pic. Vole, nevím, co to je, ten crash dash. Tady si to můžu asi savenout. No, memory karta, ano, samozřejmě, no, please wait. Čekání, vole, na Godota, jo. To tady můžeme... No reading, co tam čteš, vole, na tom? No save game, vole. Samozřejmě, vole. Dáme si tady naši přezdívku. Naši přezdívku. Jo, můžeme tady udělat i nějakou, vole, podezdívku klidně. Tak. Tak. Done. Vole, jakýsi Done. Don Salieri, vole. Posíra taky. Posíla svý pozdravy. No dobré, exit. Exitní z toho saveu. Já se jenom mrknu, co to je ten crash dash a už to ukončím. Jo, samozřejmě, protože tady s tím jsme zadrbali spoustu času. Jo, stalo mě to nervy. Nervy v mém hlasu. No ano, ten crash dash to bude tady to pospátku. Takže to já určitě tady nehodlám, vole, absolvovat, jo. Protože to nesnáším z duše, vole, jak se za mnou něco valí, jo. Nebo někdo za mnou běží a já se tady, no, samozřejmě, jakási sněhová koule, vole, domovníková koule. A já se tady musím něčemu vyhýbat, jo. No, samozřejmě nějaké miny. Jež! No, vidíte to. Tak vážení přátelé, dovolte mi, abych tady tento let's play už pro dnešek ukončil. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, poprosím vás o lajky, komentáře, zvonky, odběry. No a příště se těšte na Mafoše a po Mafošovi ještě něco zase vymyslím, nějakou hru mého dětství, anebo nějakou herní ochutnávku. A na konci srpna dohrajeme, dotočíme, to bude poslední let's play z Flatouta 4, takže si máte na co těšit. No a potom v září budou zase nové herní ochutnávky a tak dále, takže na tam se máte taky na co těšit. Benjamin se může těšit na Lego a tak dále, takže asi takto. Takže já doufám, že se vám tady toto líbilo, že jsem vás tady tímto nějak neurazil. Já si myslím, že 4 levely projet za jeden let's play urausíka na kanalizaci jako je docela úctyhodný výkon, jo, takže doufám, že se mnou souhlasíte. Pokud ano, budu rád, když mi to napíšete do komentáře, jo. A to je ode mě pro tento díl všechno, takže vy se mějte krásně, rozbíjejte bedny, skládejte básně a ahoj.